Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Jmenuji se Nicole a dneska vám budu vyprávět o kolonii Roanoke. Jestli znáte seriál American Horror Story, tak z největší pravděpodobností znáte i tuhle kolonii. Pokud ne, tak nevadí, všechno vám vysvětlím. Každopádně kolonie Roanoke byla kolonie, která se vlastně ze dne na den ztratila a nikdo nikdy nepřišel na to, co se s ní vlastně stalo. Tak jo, jdem na to. Tenhle příběh je docela starý a tak se vrátíme až do 8. května roku 1587, kdy 120 lidí vyplulo z Anglie do Spojených států amerických, a to konkrétně na Roanoke Island, který je teď známý pod pojmem Severní Karolína. Doplout tam měli zhruba v červenci téhož roku. Jako guvernér celé téhle skupiny byl zvolený badatel John White. Když přijeli, tak hned první měsíc se skupina potýkala s mnoha útoky původních Američanů. A tak se kolonie rozhodla, že teda poprosí svého guvernéra, aby se vrátil do Anglie pro víc lidí a pro víc zásob, protože jim docházelo jídlo. White moc dlouho neváhal a hned v srpnu roku 1587 se vydal zpátky do Anglie, s tím, že za sebou nechal v Severní Karolíně zhruba 118 lidí. 90 mužů, 17 žen a 11 dětí. Mezi těmito lidmi byla i jeho dcera, která měla zrovna porodit Whiteovu vnučku Virginiu Dare, což mělo být první anglický dítě narozený na území Spojených států. White si ale nemohl vybrat horší dobu, když se vrátí do Anglie, protože když přijel, Anglie byla zrovna ve válce se Španělskem. A tak nemohl odplout, protože všechny lodě musely být připraveny na to, že budou použity právě v bitvě. No a tak se Whiteovi nepodařilo přijet do Severní Karolíny dřív než za 3 roky. Takže v srpnu roku 1590 White přijel zpátky na Roanoke Island. Ale zjistil, že celá osada je prázdná a po kolonii nezbyly žádné stopy. Až na 2. Slovo Croatoan bylo vyřezané do plotu a slovo Cro bylo vyřezané do stromu. Kolonie prý už musela být pryč delší dobu, protože osada byla zarostlá trávou. A podle Whiteových poznámek z roku 1587 je jasný, že se jak White, tak kolonie spolu domluvili, že pokud kolonie bude potřebovat z jakýhokoliv důvodu odejít, tak si nechají na místě v osadě nějaký tajný vzkaz, podle kterého White pozná, kam odešli. Pokud by prý ale osadníci byli přinuceni odejít, tak by nechali v osadě nějaký znamení nebo symbol X-ka, podle kterého by White zjistil, co se stalo. Tenhle symbol ale nebyl nikdy nalezen a tak si White myslel, že prostě celá kolonie odešla na ostrov Croatoan. Croatoan byl název ostrova a zároveň kmenu původních Američanů, kteří na tom ostrově žili. No a tak si White myslel, že se celá kolonie nějakým záhadným způsobem přesunula na jiný ostrov a snažil se na Croatoan docestovat. Měl 2 pokusy, ale ani jeden se mu nepodařil, protože jednou došlo k tomu, že měl zpřetrhaný kotevní lano a po druhý došlo na obrovskou bouři a tak se po každý musel vrátit. Tak jako tak se Whiteovi v životě nepodařilo na Croatoan dostat a tak se vrátil zpátky do Anglie, kde pár let na to zemřel. White ve svých poznámkách ještě tvrdí, že se celá kolonie měla přesunout zhruba 50 mil do vnitrozemí, což ale nesedí s těma jeho cestama na Croatoan. Doteď nikdo neví, co se s celou kolonií stalo, protože nikdy nebyly nalezeny žádný masový hroby nebo v osadě nebyly nalezeny žádný těla. A tak je úplně jasný, že se vyrojilo spoustu konspiračních teorií. Je nutný říct, že Roanoke byla až 2. kolonií, která do Spojených států přijela. První tam přijela v roce 1584 a za cíl měla prozkoumat zemi pro budoucí kolonie. A druhá část téhle výpravy tam přijela v roce 1585 a tam měla za cíl výzkum. V první části té první kolonie se podařilo spřátelit s původními Američany. A tak vzali 2 představitele kmenů a odvezli je zpátky do Anglie, aby se seznámili s královnou Elizabeth. V Anglii tihle 2 představitelé dostali přezdívky. Jeden Manteo a druhý Vanchese. Druhá část kolonie, která přijela o rok později, se prý ale neobešla bez problémů. A měli spoustu potyček s původními kmeny, protože si Američané mysleli, že jim Angličané zabírají zemi a že jim berou zásoby jídla. No a hlavní důvod byl prý ten, že pokaždé, když Angličané přišli do kmenu původních Američanů, tak spoustu místních zemřelo. A tak si kmeny mysleli, že Angličané sebou nosí nějaké neviditelné kulky a prostě chcou všechny zabít. To jde ale docela snadno vysvětlit, protože jasně, že Angličané a Američané v té době měli úplně jinou imunitu a úplně jiný víry.
To znamená, když jeden přeskočil na druhýho, tak to snadno mohlo imunitu poškodit a způsobit to smrt. No a to je mimochodem i jedna z teorií. Tím, že vlastně umírali členové původních kmenů, tak je jasný, že se to mohlo stát i naopak. A nějaké víry mohly přeskočit na Angličany a tak se tam mohl rozšířit nějaký mor. To ale nevysvětluje to, že nikdy nebyla nalezena žádná těla. Původní guvernér Ralph Lane se prý nesnesl s místním náčelníkem Vingínou. A tak se náčelník rozhodl, že teda vezme celou svou osadu nebo celý svůj kmen a přemístí se víc do vnitrozemí. Lane si ale myslel, že je zatím trošku něco jiného a že Vingína plánuje útok na Angličany. A tak se rozhodl, že on zaútočí jako první. 1. června roku 1587 tak vtrhl do kmenu a zmasakroval ho. Mezi mrtvými byl právě i náčelník Vingína. No a až po tomhle všem přišla na řadu naše ztracená kolonie Roanoke, která neměla za cíl nic jiného, než prostě obídlet to daný území. White prý dokonce tenkrát vůbec nechtěl na Roanoke jet, ale chtěl obídlet území Chesapeake Bay, což by bylo o hodně lepší území a dokonce se tam potom podařilo založit úspěšnou osadu Jamestown. Ale prý kapitán lodi Simon Fernandez Whiteovi řekl, že prostě na Chesapeake Bay nepojede a donutil ho, aby se plavili na Roanoke. Tam mělo čekat 15 osadníků z předchozí plaveb, ale ti už nebyli nikdy nalezení. Hned potom, co se ale kolonie na Roanoke usadila, byl po prvních pár dnech zabit jeden člen osady původními Indiány. No a samozřejmě White se snažil vztahy s těmi kmeny nějak srovnat. No a tak požádal Mantea, aby pomohl urovnat vztahy mezi právě novou kolonií a mezi kmenem Croatoan. No a jestli si vybavujete toho druhého představitele Vanchese, ten prý Angličany neměl vůbec v lásce a bral jejich příjezd do Ameriky jako velkou hrozbu a sám dokonce zinscenoval hned několik útoků na osadu. No a teď už se dostáváme k těm konspiracím. Začneme těma racionálníma a pomalu se propracujeme k těm největším bizárům. Tak jdem na to. Myslím si, že je vám úplně jasný, co je první teorie. Ta pojednává o tom, že kolonie byla vyvražděna původními Američany, protože jak už jsem řekla, hned první měsíc bylo zaznamenáno několik útoků, nehledě na to, že vlastně ta první kolonie tenkrát zabila Vingínu, takže si znepřátelila ty původní kmeny. Co ale jde proti téhle teorii je to, že, jak už jsem taky řekla, nikdy nebyly nalezeny žádný masový hrobí nebo žádná těla a vlastně žádný důkazy o tom, že by mohlo dojít k nějakému takovému masakru. Další teorie je ta, že samozřejmě tím, že White potřeboval vycestovat zpátky do Anglie, protože byly nízký zásoby jídla a dlouho se nevracel, tak kolonie musela tenhle problém vyřešit sama. A tak se předpokládá, že ona doopravdy šla těch 50 mil do vnitrozemí, jak se původně plánovalo, a tam splynula s nějakým kmenem. Navíc byla prozkoumaná stará mapa, kterou vypracoval John White. A Brand Lane z organizace First Colony upozornil na to, že na mapě jsou dvě záplaty. Vědci z Britského muzea tuhle mapu zkontrolovali a zjistili, že pod těmahle dvěma záplatama je něco, o čem se doteď nevědělo. Pod první záplatou byl totiž takovej malý červeno-modrý kříž a ten mohl značit nějaký objev nebo místo, kam by se kolonie mohla přestěhovat. Pod tou další záplatou byl ten stejný kříž, ale namalovaný neviditelným ingoustem. To znamená, proč by ale White chtěl něco takového skryt před veřejností. Spoustu vědců se domnívá, že to X značí doopravdy místo, kam kolonie odešla a že ty záplaty byly jenom čistě bezpečnostní důvody, kdyby se náhodou mapa dostala do rukou Španělů, aby nenašli tu kolonii. Důkazem by mohlo být i to, že podle spousty záznamů se místním Indiánům rodili bílí děti s blondětými vlasy. Dokonce na stejném místě byly nalezeny kameny, které v sobě měly vyřezané takové vzkazy a anekdoty a ty prý měla vyřezat Eleanor Dare, což byla dcera Whitea. Těmhle kamenům se teď říká Dare Stones a rozdělili vědce na dvě skupiny. První věří, že jde o hoax, a druhá skupina věří, že ten první kámen je doopravdy od Eleanor. Ona tam píše, že jak její manžel, tak její dcera jsou mrtví a z původní skupiny zbývá už jenom 7 lidí, protože všechny ostatní pozabíjeli původní Američané. Každopádně se věří, že jestli se osada nějakým způsobem rozpadla, tak se aspoň někteří osadníci dostali do kmenu Croatoan, protože v něm potom bylo nalezeno spoustu věcí, které patřily Angličanům.
No a mně je úplně jasný, kvůli čemu tady jste. Kvůli těm největším bizárům a neříkejte, že ne. Tak jdem na to. Je totiž obrovská teorie o tom, že celý slovo Kroatoan má nadpřirozenou moc. V roce 1888 totiž lupič jménem Black Bart ve své celé věril slovo Kroatoan předtím, než ho propustili. A hned potom zmizel a nikdy ho nikdo nenašel. Později autor Ambrose Bierce napsal na podestýlku své postele slovo Kroatoan a potom v roce 1913 záhadně zmizel v Mexiku. Bylo to taky jedno z posledních slov v lodním deníku lodi Carol A., která doplula bez posádky. No a hádejte, kam doplula. Nedaleko Roanoke Island. Slovo Kroatoan prý dokonce souvisí taky ze smrtí Edgara Allana Poe. Ten zmizel na své cestě do Pensylvánie a byl záhadně objeven v Baltimoru. No a hádejte, co prý bylo jedno z posledních slov na jeho smrtelné posteli. Podle původních Američanů může za zmizení celé téhle kolonie zrůda Wendigo. Když se prý někdo uchýlí ke kanibalismu, tak se stane automaticky posedlý Wendigem. No a to by dávalo smysl. Ne teda Wendigo, ale ten kanibalismus. No a jak už jsem řekla, tak White odjel kvůli nedostatku zásob. Spoustu vědců si myslí, že v nějaké chvíli muselo dojít v osadě k nějaké krizi, že buď to tam mezi sebou začali bojovat, nebo že se potom ta osada nějakým způsobem rozpadla, protože tam byl nějaký konflikt. A je možný, že se mohli přiklonit právě ke kanibalismu. No a právě podle těch, kteří věří, že se osadníci uchýlili ke kanibalismu, tihle lidé ještě pořád procházejí lesy Severní Karolíny ve formě Wendiga. Osada Kroatoan měla sama o sobě jednoho lesního ducha, který byl schopný lidi absorbovat do země, když byl něčím naštvaný. Takže by se lidi mohli změnit například ve zvířata, stromy nebo kameny. Teď je jenom otázka, co by tenkrát lesního ducha naštvalo. A podle spousty konspiračních teoretiků lesního ducha mohlo naštvat už jenom to, že noví osadníci se snažili obydlet zemi a okrádali ji tak o zdroje. Takže káceli stromy, zabíjeli zvířata a tak dále. Osada Kroatoan má ale ještě jednoho ducha. A to je takzvaný plazový ďábel, který se podle všeho dokáže přisát na člověka a ten se potom stane paranoidním a agresivním. Spoustu konspiračních teoretiků si teda myslí, že se lidi stali agresivními a otočili zbraně proti sobě. No a jako poslední a nejbizardnější teorii tady máme to, že se osadníci změnili v zombie. Jo, slyšíte správně. Prý tady šlo právě o ty víry, o kterých už jsem mluvila. Tím, že vlastně Angličané neměli nějakou vybudovanou imunitu na ty víry, které měli Indiáni, se prý nakazili a změnilo je to v zombie. A tak nejenom, že se navzájem pojídali, ale taky by to vysvětlovalo to, proč vlastně nebyly nalezeny žádná těla. Protože ti zombíci prostě odešli. Já vím, je to bizardní, ale i tahle teorie existuje. Tak jo, to bude pro dnešek všechno. Já budu moc ráda, když mi řeknete, co si o téhle celé kolonii Roanoke myslíte, co si myslíte, že se s ní stalo a když mi řeknete tipy na další videa. Já se budu těšit příští týden. Mějte se krásně. Ahoj!